Ahojte piloti a pilotky. Dneska si ukážeme, jak elegantně vyřešit problém vypadávajícího speedu. Asi všichni znáte tu situaci, kdy buď počas přípravy nebo už během startu samovolně vypadnou háčky na speedu. Já už jsem se to dřív snažil řešit různýma gumičkama nebo obalama a i různý typy háčků jsem vyzkoušel, ale stále se ten problém objevoval. Potom jsem dostal takový tip, jak to vyřešit z dlouhodobého hlediska, tak se pojďme na to podívat. Takže začneme rozepnutím speedu a můžeme začít háčkem na volných koncích. Takže lehce povolíme, převlečeme a máme uvolněný. Podobný princip je na tom háčku, co vede od sedačky. Uvolníme, převlečeme a protáhneme. Zůstaly nám 2 očka. Na konci od sedačky si vytvoříme malý uzlík, ideálně co nejvíc úplně na konci, aby nám tam nekoukala zbytečně konec šňůrky a aby jsme si moc ten speed neskrátili. Tak uzlík lehce dotáhneme a očko na volném konci upravíme následujícím způsobem. Zatlačíme ho směrem dolů, vznikne nám takovýhle opačný očko a do něj vložíme uzlík a lehce dotáhneme. A to je všechno. Spoj drží parádně a v případě, kdybychom potřebovali povolit, jenom lehce uvolníme to hlavní očko a uzlík vytáhneme ven. Tak to je pro dnešek vše. Děkuji, že jste byli s námi. Lítejte bezpečně a budeme se těšit zase příště. Ahojte.